Sál místního hostince byl až do posledního místečka plný diváků. Ti si přišli vychutnat poslední koncert letošního Benevic festivalu. O ten se postaral smíšený pěvecký spor Bendl z České Třebové. Máme velkou radost, protože koncert v Příhradě je pro nás vždycky takovou tradiční součástí naší koncertní sezony. A teď jsme zde bohužel několik let vystupovat nemohli, takže o to víc se těšíme a o to víc si to užíváme. Podání asi 30 zpěvaček a zpěváků zaznělo víc jak 10 písní. Nejdříve se dirigování ujal spormistr Josef Menšík. Snažíme se, abychom posluchače nenudili, takže je to takový průřez naším koncertním repertoárem od skladeb klasických přes úpravy lidových písní až po spirituály. Poté dirigentské žezlo převzal David Lukáš. Atmosféru závěrečného koncertu si přišel vychutnat také hejtman Martin Netolický. Benevic festival je přitom každoročně podporován Pardubickým krajem. Také, že pravidelně hejtman přebírá záštitu, tak je to důkaz toho, že předpokládáme, že je to akce, která bude pokračovat a že bude mít neméně zajímavý program jako ten letošní. Tentokrát se role hostů ujal smíšený pěvecký spor Alou Vivat z Ústí nad Orlicí. My jsme měli opravdu velkou radost, protože už jsme měli možnost tady vystupovat a atmosféra tady byla perfektní, takže jsme se sem opravdu moc těšili. Jak nám prozradili, pro diváky si připravili trochu odlehčenější program. Ach, ty jsi úžasná, to dávno ví. Spor čítá kolem 25 členů. My máme novou sbormistryni, je to Oksana a Oksana je z Ukrajiny a měli jsme takový velký štěstí, že se nás ujala a přijala místo sbormistryně u nás Alou Vivat. V těchto dnech už začaly přípravy na 23. pokračování Benevic festivalu. Můžu prozradit, že bude mít víc koncertů, než jsme byli zvyklí. Momentálně je plánováno dokonce 7 koncertů. Organizátoři doufají, že příští ročník přitáhne do České Třebové a Přívratu ještě víc diváků, a to nejen místních, ale i přespolních.